Jmenuji se Jana Holobradová, je mi 37 let. V podstatě do nějakých 32 let jsem byla úplně zdravá. Vystudovala jsem střední zdravotnickou školu. Pracovala jsem jako zdravotní sestřička, nejdřív v nemocnici, potom jsem pracovala s důchodci v domácí péči. Stihla jsem se vdát, mám krásné 2 děti. Až do 32 let bylo všechno v pořádku, žila jsem normální aktivní život, chodila jsem do práce, věnovala jsem se různým zálibám, starala jsem se o rodinu a ve 32 letech najednou nastal zlom. Dostala jsem epileptický záchvat, po kterém mě odvezli do nemocnice a zjistili, že mám nádor na mozku a že mi ho hned musí operovat, že už byl rozsáhlej. Tak jako já si myslím, že jako rodič se nemůže s tím smířit nikdy, co ho teda jako takhle potká nečekaně. Možná, že je jiná situace, když to dítě je od narození a nemocný, nebo když ona byla teda, že ona naprosto zdravá, sportovala, plná aktivit. No a najednou prostě bum a takhle to dopadlo. Donutila jsem ji já teda jít k doktorovi, protože předtím teda už měla problémy, bolela jí hlava 3-4 měsíce zpátky. Měla jsem pocit, že se ani nestará o děti. Zřejmě už to teda bylo jako tím nádorem. Tak mi slíbila, že teda po novém roce k tomu doktorovi půjde, no tam jí něco našli a ona teda jako zdravotní sestřička se na všechno vykašlala a nikam už nešla. A 21. března skolabovala. Byla v umělém spánku a z toho se neprobrala až za 4,5 měsíce. V podstatě ji probudili, no a ona teda zůstala v komatu. Nicméně nám řekli, aby jsme se smířili s tím, že žít nebude, že to z největší pravděpodobností nepřežije. První šok byl, když teda mě manžel zavolal, že Jana promluvila. První její slova byly: jděte pryč. To mě vyhodila. No a já jsem jí řekla, že teda se vyhodit nenechám, že jsem její máma. Tak si mě vzali rodiče do domácí péče a náhodou se nám podařilo získat kontakt na rehabilitační kliniku Albertov, kde se intenzivně ambulantně věnují pacientům s poškozením mozku. Natočte tenhle úžasný barák, kde mě vrátili znova do života, protože tady dokážou zázraky. A tam vlastně docházím do dneška a pak docházím zhruba 1 týdně na fyzioterapii a na ergoterapii. A k tomu jako na doplňkovou léčbu chodím na hypoterapii, na Toulcův dvůr, kde jezdím na koni. Hypoterapie je součást fyzioterapie, je to pohybová léčba, která léčí děti s postižením a dospělí pomocí pohybu koňského hřbetu. Hyporehabilitace je shrnující název pro všechny terapie, kde se účastní kůň. Je to hypoterapie, terapie s pomocí psychologických prostředků, s pomocí koně, pak jsou to aktivity s využitím koně a parasport. Pro dítě, než začne chodit, je základ, aby se naučilo lézt. To lezení mu zaručuje střídavý pohyb dolních končetin a horních končetin. Hřbet koně v podstatě produkuje tento pohyb. Pokud dítě ten pohyb přijme, tak dostane obraz toho střídavého pohybu, tím se rozleze a má možnost posílit ty svaly, které jsou pak nutné pro to, aby se rozchodil. Pánev má 3 možnosti pohybu, je to jako v každém trojdimenzionálním pohybu. Je to pohyb frontální, sagitální a lehce jakoby rotační. Ten kůň mi nabízí všechny složky toho pohybu. Pokud vím, že to dítě mi nechce chodit a hodně má tady ten pohyb, tak vyberu koně, který má hodně dopředný pohyb, má dlouhý krok, třeba se přišlapuje a v podstatě nahradím mu ten pohyb té pánve.
Já koně vybírám hlavně podle kineziologického vyšetření, individuálnímu stavu pacienta a vlastně i té jeho únavě i náladě koně. Tak a koukáme na uši. U dětí se zejména zabýváme dětskou mozkovou obrnou. Dále tu máme hodně Downových syndromů, je možný ovlivnit i nemoci autistického spektra. U dospělých to bývají častý neurologické poruchy, jako je centrální mozková příhoda, Parkinsonův syndrom, morbus Bechterev. Zároveň je ale možné řešit i ty funkční poruchy, jako jsou bolesti zád, pooperační úrazy, skoliózy. Každému to pomáhá v něčem jiném, protože každý má trošičku jinou diagnózu. Lepší se celkově třeba hybnost trupu a ručiček, nožiček, tak zároveň jim to pomáhá hodně v sebevědomí a některým i jakoby v uklidnění. Uklidnění v tom smyslu, že oni, když jsou hyperaktivní a sedí na tom koni nebo doma, když jsou hodně jakoby rozvrkočený a sednou si na toho koně, tak tam musí dávat pozor a ten kůň většinou hodně sklidňuje. Nechte jim trošku volnější hlavy, jo? Ať si to můžou vybalancovat. Z mýho pohledu lékaře je hypoterapie určitě důležitým doplňkem psychiatrické péče. Pomáhá klientům hledat sebevědomí, hledat sami sebe, zlepšovat komunikaci, soustředění. To jsou ty cíle nebo ty přínosy pro lidi, kteří mají nějaké duševní poškození, postižení. Další, co to přináší, je zlepšení soustředění, protože člověk, který je roztěkaný, který může mít poruchy se soustředěním, který nezvládá svůj stres, tak najednou musí, protože to zvíře ho nenechá dělat si, co chce, odbíhat myšlenkama, být prchlivý, impulzivní, křičet, protože pak se jí to zvíře bojí a leká. Šup, trháme, to je ono. Hezký. Aktivity s využitím koní se používají u dětí i u dospělých ve chvíli, kdy jde spíš o diagnózy poruchy učení, poruchy chování, hyperaktivita, autismus, mentální postižení a podobně. Cvičí se cviky, kdy cvičí všechny ty děti najednou, takže oni vlastně vidí, jak přecvičuje někdo ostatní, je tam nějaká jakoby soutěživost, hravost, mělo by jim mít o to, aby byly co nejlepší. Určitě je důležitá ta zpětná vazba, kterou právě ten kůň dává bez té falše. To je ta přímá, rychlá reakce, ta odezva na to, že když jste k tomu koni přímí, tak jak byste měli v mezilidském životě ideálně, tak cítíte, že ten kůň to bere a přijímá. Hypoterapii se snažíme hlavně využívat v rámci komplexní péče. Není to jediný fyzioterapeutický přístup, který využívám pro to dítě s postižením. Většinou to probíhá tak, že vždycky mám vodiče, jdu vedle toho dítěte a vlastně snažím se, aby ten kůň šel v tom tempu, který potřebuju, to dítě bylo v té poloze, kterou potřebuju, a u dětí, které jsou už na lepším motorickém stupni, tak už je i možné tam zařadit nějaký cviky. V podstatě jakýkoliv cvičení, aby fungovalo, je pro mě hrozně důležitá motivace. A pro mě je kolikrát těžké to dítě namotivovat i toho dospělého, aby prostě se mnou spolupracoval a cvičil tak, jak já potřebuju. A vlastně ten kůň je motivace sám o sobě a pro mě je to hodně zjednodušená práce takhle. A pak jsou i vlastně děti, pro které je jediná možná léčba ta hypoterapie. Zatím jsem se nesetkal s lékařem, který by hypoterapii neuznával, a já osobně si myslím, že má nezaměnitelné místo v komplexní léčbě. Bohužel je spíš ta limitace tou dostupností. Kdybych mohla mít vlastního koně, tak bych jezdila určitě častěji než jenom jednou týdně. I když asi ne úplně každý den, protože je to poměrně fyzicky náročný pro mě. Ale kdybych zrovna neměla žádnou jinou rehabilitaci nebo jiný program, tak bych určitě jezdila co nejčastěji, protože je to pro mě velice příjemný. Jana má omezení hybnosti jak na dolních končetinách, tak na horních končetinách. Časem se to zlepšovalo vlastně v rámci veškerých rehabilitací, ale to, k čemu jí slouží hlavně ten kůň, je to, že je to unikátní balanční plocha a ona vlastně na tom koni stabilizuje celé to svý tělo oproti tomu, že to nemá kde jinde natrénovat. Jo, že ona, i když cvičila nohama, i když cvičila rukama, i když trénovala stoj, i když trénovala chůzi třeba v bradlech a podobně, tak vlastně nedokázala natrénovat to, co může natrénovat na tom koni.
Tak srovnej se, prsa dopředu a můžeme vyrazit. Bezva. Ze začátku jsem se sice trošku bála, protože jsem jako zdravá nikdy s koněm do styku nepřišla. Ale naštěstí na ty hypoterapii jsou koně huculové, které jsou menší než klasický kůň. Člověk, který si nevěří najednou, když pracuje s tím velkým koněm, tak cítí, že něco dokáže, že něco může i na sobě změnit, i v tom svém sebeprosazení. Když jsem se konečně přestala bát na tom koni a dokázala jsem se i trošku uvolnit a rozhlídla jsem si okolo sebe, přestala jsem myslet na to, že můžu spadnout nebo že mi ten kůň ublíží, tak to bylo opravdu úžasné cítit pod sebou prostě to živý zvíře. Ten kůň sice výškově není tak velký, ale má úžasnou mechaniku pohybu a Jana potřebuje stimulovat ten svůj hybný aparát, takže jeřabina ji vždycky úplně neskutečně rozvlní ve smyslu toho, že svaly, o kterých Jana nevěděla, tak najednou musí začít fungovat. Já se dobře koukám podle uší dopředu, že já to mám mužka. Jako mužku na flintě. Při té jízdě v podstatě hlavně sedím a trénuju dýchání. Ono je teda pro mě náročné jenom se udržet na tom koni. Možná aspoň malilinko, Janí zadek ke mně, jo? Tak, možná bylo moc, uvidíme. Dobrý, sedni si a já znova kouknu, jo? A jinak cvičím, že se různě předkláním, zakláním a takový různý protahovací a uvolňovací cviky. A to je taky strašně příjemný, že ten kůň třeba ohne hlavu, když se tak různě nakláním a tak. Takže je to něco jiného, než kdybych cvičila někde na nějakém lehátku. Ve chvíli tam posadíte na toho koně vozíčkáře třeba, tak oni často mívají pocit, že vlastně ten kůň hýbe jejich nohama. Že najednou prostě, když to zase zjednoduším a přeženu, tak jako já chodím. Protože přesně ten kůň je křižmochodník stejně jako my. Je to ta zmiňovaná bipedální lokomoce, kdy prostě střídají nohy stejně jako lidi a najednou ten člověk má pocit, že zase hýbe těma svýma nohama, kterýma jindy nehýbe. Díky hypoterapii jsem se jako víc, ono je to teda hloupý, když nechodím, říct, postavila na vlastní nohy. Víc jsem se začala jako sama o všechno starat, nespoléhala jsem na okolí, že to někdo zařídí za mě. Strašně moc bych si přála, aby jsem se na tom koni zdokonalila do té míry, že bych mohla sama na něm jít nebo i popoběhnout s ním a užít si ten pocit volnosti. To bych byla hrozně ráda. Myslím si, že to bude ještě o kus krásnější než to, co prožívám teď.